Dneska pojedu do Ústí, kam jsem se chystal minule, ale trošku jsem vymakal ty materiály na tom autě, protože jak jsem o tom začal mluvit, tak se mi to přestalo líbit, že tam jezdím s takovou šedivou. Tak jsem to trošku nastavil. Trvalo mi to asi 2 dny. Nastavil jsem i blinkry. Vůbec neslyším zvuk. Oni byli předtím hrozně přesvíceni. To slyším. Světla si můžu zapnout takhle nebo takhle. No, takže pojedu do toho Ústí. To je ale nejdelší vzdálenost, co jsem kdy jel, takže asi víme, jak to dopadne. Jo, naanimoval jsem volant taky, takže už se konečně otáčí. A ještě jsem řešil nějaké věci, které naštěstí už asi ani nevím. Teď mě zajímá. Tady na tom levém okýnku vidím duchy. Duchy toho rámu. Už jsem minule se díval. Jestli to dělá to vyhlazování. Schválně. Musím vyzkoušet. Když vypnu vyhlazování. Na nulovou. Tak je to pěkně hnusný. Ale už to nedělá. No jasně, že je to tím. Když to dám na maximum, tak to potom dělá zase jiné věci, ale tohle... Už to není znát. No nic, já už vím, co jsem dělal. No já tam dám asi... Ono to bude asi jedno. Vysokou tam dám. Jako jsem měl doteď vždycky. Teď jsem to snížil na střední, ale je to trošku lepší. No to vůbec nevidím. Dobrý. No. Jo, nastavil jsem tam tu lepší grafiku. Hraju to s editoru, takže to nebude padat. A takže teďka už to prostředí nebude tak děravý. Ale je to o to ještě pomalejší, takže jsem zvědavý, jestli to vůbec bude stíhat. Na videu. Tady mi to zase stíhá normálně 20. No, normálně. Je to pomalejší. 25 fps. Takhle vypnu. Ale to vůbec nic neznamená. Když je to pomalý. Nebo plynulý tady u mě, tak ve videu to může být kdo ví jaký. No, uvidíme. Každopádně mělo by to, ta plynulost by měla být horší, protože to hraju z toho editoru, ale aspoň to nebude padat. No. Ježišmar. Tam jedu. Jo, jedu dobře. A jedu úplně automaticky, ani nic neplánuju. Tak. Takže. Nastal jsem tam docela velkou hodnotu s rozplizávání těch bodů na obraze. Nechal jsem jich tam 5 milionů, ale... Takže je to stejná hustota jako minulé. Akorát, že teďka už... se slučují dohromady, takže nejsou tak děravý. To bych mohl někde ukázat. Teď se podívám na podlahu. Tak je vidět, že je v celku. Tam nejsou díry. Ale je to takový... No. Spojený divně. A to dělá tato hodnota 150, což je dost vysoká. Když tam dám 0, teďka už tyhle hodnoty fungují. Tak se to nesplizává dohromady. A jsou tam vidět ty mezery mezi těma jednotlivýma bodama. Takže vidím skrz. No touhle hodnotou si to tady můžu vyladit. Takže tam mám třeba 50, tak se to bude spojovat trošku. No už je tam málo děr. Takže takhle by to celkem šlo. No je to asi detailnější, když to není tolik tam.
tak vysoká hodnota. Když tam 150, tak je to pomalejší ještě o hodně. Ale díry tam nejsou už vůbec, aspoň tady. Tam, kde jsou velké mezery, tak tam díry samozřejmě budou, jako třeba tady to. Tohleto. Tak já to chvíli zkusím takhle a uvidím. Už padám do ty díry. Tady s těma dírama jsem ještě nic nedělal a budu muset teda. A já chci nejdřív dojet na konec. Počkat, tady jsem to řešil nějak takhle, jo. Chci dojet nejdřív na konec ústí, na konec mapy, abych měl všechno projetý, věděl, že všude je zem. Správně nastavená. A potom teprve zametu celou cestu do ústí, pak vyřeším tady ty problémy. Asi jsem to měl vyřešit dřív, nebo si tady udělat safe. Jo, to spawnování hráče jsem taky vyřešil a pak jsem ho nepoužil, to je taky super. Jsem říkal, nikde na internetu se to nepíše, jak se to má udělat, tak jsem to vyvěštil. A už se dokážu spawnout kdekoliv. Já už jsem asi v suchu. No a když jsem zjistil, že se můžu spavnout kdekoliv, bez omezení vzdálenosti, tak jsem zase zjistil, že mi je to protplatný, protože nedokážu zjistit, kdy se ten level načte, kde se objevím. A to znamená, že já se tam objevím a propadnu se dolů, protože level ještě není načtený. A já bych potřeboval zjistit, že se někde spavnu, zjistím, v jakém levelu jsem a počkat, až se ten level, v jakém jsem, načte. A pak se teprve posadil na zem. Nebo začal fungovat. Nebo cokoliv. Jenže já nezjistím, že se ten level načet. Takže mi to propadne. Mohl bych to nějak zase ohejkovat, ale zatím to nechám takhle, že se teda nemůžu spavnovat, kde se mi zachce, ale jenom tam, kde je start hráče. Sakra, co je? Teda takhle. Tenhle most je nebezpečný. Tak tohle vemu zleva. Jenom zleva. Jinudy to nepůjde. Mám poslední možnost si užít tady ten bordel na silnici, protože jak ho jednou zametu, tak už tam nikdy nebude. Jo, a koukal jsem se na nějaký video, co jsem natočil předtím. Ten YouTube to vůbec nestíhá, nezvládá tu grafiku. Protože na takovouhle grafiku není vůbec připravený ten kódek. A jak je tečkovaná, jak tam bylo hodně těch mezer, tak to hrozně rozplizávalo obraz a dělalo to hrozně nekvalitní záznam. Jako já to mám ve videu dobře, ale ten YouTube to prostě rozpliznul. Tak teď už se to snad tolik dít nebude, když je ta grafika spojená vlastně dohromady, že už vypadá normálně nic. Takže já musím tady takhle to otočit. Tady to znova otočit. A teďka nevím, jestli jsem si tam nastavil reální hodnoty toho, kolik tohle auto může zatáčet. Ale přišlo mi to málo. Tak jsem si tam dal trošku víc, abych si mohl líp otáčet, ať mi to zase přijde, že se otočím skoro na místě. Jinak hodnoty motoru a rychlostí jsem tam dával podle manuálu k autu, takže to mělo být přesný. No. Tak já jsem minule skončil u toho to bazaru, nebo co to bylo s tím autem na baráku. Uj. Ne, nech toho. Přilnavost pneumatik ještě nemám nastavenou nějak podle auta, to ale asi nebudou moc velký rozdíly. Každopádně mi připadá, že to dost ustřeluje, i když jedu pomalu. Ale nevím, teda jak to mám porovnat s realitou. Když jedu 50, nevím.
To se ještě bude všechno ladit a hlavně bych tam chtěl ty reální zvuky těch aut konečně, protože to bude teprve super. A taky, že když přidám plyn, šlápnu takhle na plyn a pak pustím, tak to má jiný zvuk, že jo? To nemá stejný zvuk, akorát, že se zvyšuje nebo snižuje. Když jedu s plynem, tak to má jiný zvuk, než když jedu bez plynu a jenom brzdím motorem. No a pak samozřejmě to ruční řazení. Že to už bych potřeboval ten volant a taky budu muset dělat nějaký změny v tom, když se to bude hrát na volantu, ale to je už do budoucna, tak to bude muset mít nějaký jiný netopiokný. To vypadá jak vybydlený, ale jinak je to pěkný. Že takhle na tom gamepadu ani na klávesnici se to nedá. Na klávesnici se to docela dá, ale stejně. Potřeba to vymakat, aby tohle nebylo tak příšerně citlivý. Na klávesnici zase, aby to dělalo to, co nemám rád, že když rychle jedu, tak to otáčí míň a podobně. Ty citlivosti. A na volantu zase, aby to všechno bylo vypnutý. Abych tam to řešil, jako je to teď. Žiju, dobrý. Tak uvidíme, kam dojedu. Já bych rád dneska se ještě dal do toho čištění, jenže hlavně abych nepropadl silnicí, když tak můžu dojít pěšky, no, bude to sice místo pár minut trvat pár hodin, ale tak co, aspoň se pokochám. Akorát nevím teda, jestli by se mi úplně chtělo. No, tohle nastavení té grafiky jsem tam měl udělat od začátku, to je rozdíl. Vidím. Sice je to takový rozplizlý trošku, no, jako je to pravda, ty stromy hlavně, když se na ně podívám. A taky bych se na ně mohl dívat jinak, než že mi tam překáží to zrcátko. A zase ty stromy, když to bylo vypnutý. No, tak vypadaly detailnější, no. No je to samozřejmě. Tak já zkusím nastavit nějaký menší číslo, třeba těch padé. Ta silnice. Nastavení, dáme 100 padé, jak se změní silnice. Vůbec nějak. Takže dáme nastavení a dáme tam těch padé. Tady, když jsem od všeho daleko, tak pajda bude stačit určitě. Narovnám si pohled. Nebo můžu nechat chvíli takhle. Tak já jsem tady šel pešky, ne? Kam se to došel? No, radši tak. Jenže když jsem šel pešky, tak jsem nemusel dávat pozor, že do něčeho nabůrám. Byl. No zase ten pohyb pěšky není až tak pomalej, jako kdyby člověk reálně šel. Jo. Tady je ten Pars, nebo co to bylo? Pars, jo. A tady zatím někde byl ten dům s tím autem. To bude asi... Tohle? To nebude. Tak tady někde. Jo, tady to bude. O je ono. No. Takže. Tak tady už jsem nebyl. Tady jsem zvědavý, co mě bude čekat. Doufám, že mě tady někde nepotká cestou nějaký most, protože tam by... Myslím, že by nemělo snad. Sice tam pojedu, ale... To by se muselo skenovat i pod mostem a to se určitě neskenovalo. Takže by mělo být všechno v pohodě. Takže hlavně musím dát pozor. Tady bych normálně jel 90. Vlastně nejel dneska, už se tady směl 70. Mám takový pocit. Jí tam pak 100krát opravovali silnici a furt tam byla 70. A pak jí tam myslím dali. Tady dokonce nějaká obec. Jsem tam viděl ceduly.
byste měl jet 50 snad. A ještě, že ty cedule jsou vyfocený zezadu, takže pro mě neplatí vlastně. No, jenže já to nepřežiju. Tady dřív nebo později se tady objeví něco, do čeho to narvu. Do toho nepořádku. Co je tohle? Ježíš, oni tady rozkopali všechno, celou republiku, ne? Kam se vydám, tam je to rozkopaný. Jsem si říkal, že je tam nějak hodně cedulí na omezení rychlosti nebo co to bylo. Já bych potřeboval tuhle ceduli vidět z druhé strany. Což samozřejmě ve finálně, až v finální hře, až se to bude nahrazovat normální grafikou, myslím, že se začne cedulema, aby to k něčemu bylo. Tak tam všechny ty ceduly budou normální. Halo? Co se to tady děje? To musím prohlídnout. Zákaz vjezdu, jo? Proč? Tam se nějaký jeřáby tam něco vyrábějí. Zas to tady celý rozkopali. Stejně jako na té cestě do Benešova. Tady něco vyrábějí. A tady nějaká odbočka, to vůbec nevím, že by tady... No ale asi tamhle. To někam vedlo a tudy jsem v životě nejel. Jsem jel vždycky rovně, tak tady jsem asi ani nevěděl, že tady takováhle silnice. Takže oni to tudy objedou. Co tady můžou dělat uprostřed ničeho? Jednosměrka, ale tady vyfocená z druhé strany. Platí zřejmě, tady by nedávala smysl. Je, tady by to někam vedlo. Jsem taky nikdy nebyl. Tady se jelo normálně rovně. Je tam asi napsáno, sakra. Bych chtěl dekodovat. Tohle asi nedekoduju. Tak bych musel nějak... kdybych tady nastavoval chvíli tu grafiku, tak bych to možná nakonec dekodoval, ale nechci se zase zdržovat. Moment. Ježiši! Jsem tady trochu ještě zvyklý z PlayStation 1, že se tam brzdilo čtverečkem. Tady se čtverečkem vystupuje. Já jsem se chtěl na něco podívat. Oni mi to tady zacpali, ale já se podívám skrz, strčím hlavu skrz plot. Ten jeřáb bych si chtěl prohlídnout. A to je ještě nějaká cesta, ale tu nemáme naskenovanou, nebo máme? Máme. Hele, kam to vede? Vede někam daleko, já si radši nasednu do auta. Podívám se tam, nebudu tady chodit pěšky, když tady mám nastartováno. Tak co pak to tam je? Jo, ono to vede takhle kolem. Aha. Tam se dalo vjet doleva, jo. Jsem tam dělal jenom zákaz vjezdu a nic. No, uvidím, kde vyjedu. Tak co se to tady děje? Co se to tady... Nějaká budova? Je, nákladňák. Moment. Tady se něco staví. To vypadá jako nějaký most. Strčím hlavu skrz plot. Nestrčím, sakra, nemůžu, tady není díra. Já ho obejdu. Tady to přelezu. Jo. Já bych se nerad propad, ale já vám to tady zkontroluji. Stavební dozor. Původně to vypadalo jako budova, ale teď to spíš vypadá jako nějaký most. Původně se jezdilo asi tudy. To taky nevím, co je tohleto za cestu. Já nevím vůbec, kudy se... Se to tady vzalo? Neznám. Tyhle silnice, kde se tady vzalo? Já myslím, že tady je jenom rovná, takže... Tudy se dá jet okolo. Tam tudy se dá jet okolo. A ještě prostředkem se dalo jet, ne? Aha, tady se dalo odbočit dolů. Já jsem to vzal tudy. Taky musím podívat, jak to tady... Jsem to tady neviděl, jsem jel tady... Po pravý straně, proto jsem to neviděl. Aha, tudy.
Jo. No, tady se jelo rovně. Zajímavý. Takže ještě jednou. Tak a zase opatrně. Tak a doufám, že už toho rozkopaného bylo dost a teď bude všechno v pořádku. Zákaz předjíždění jsem tam zahlíd koutkem oka. Tady něco parkuje, co to je? Bez nějakou nádrž. Hele, cesta. Cesta někam vede. Jo, jak mám nastaveno jenom těch 50, tak se to nestíhá tady vyplňovat, ale jenom do dálky už je to dobrý. Není to náhodou cesta k tomu přívozu? To ne. To je nějaký výjezd. Přívozu se musí nějak... Nevím kudy. Nevím kudy, nevím kde, sakra. Všechno tam musí být ve finále. Pak bych si to mohl tady naplánovat, přesně bych věděl, kde to je. Tak musím hledat na mapě, na internetu. Nebo použít navigaci. A tady bych to přesně věděl. A zase nějaká odbočka. Tam, co je tohleto, nějaký odpočívadlo. Takhle tam nedojedu. Hele, já jsem mohl jít spodem. Ale tam bych se asi brzo propadl. To asi nemá výjezd. No jo. To nikam nevede, jo. To vede sem. A tady to má výjezd. No jo. To je jenom tak, jako když se chce člověk projet mimo hlavní silnici, nebo co? Vemu v protisměru. Popelnice. Až bude jezdit popelářským autem, tak se to bude hodit. No, tak kde pak asi ten přívoz bude? Já nevím, jestli vůbec zaregistruji, protože on za prvý nebude naskenovaný a za druhý je dost někde tam dole vlevo. Ale... Nějaká odbočka k němu být musí. Ne, tady byla zase cestička, to jsem si mohl projet. A to by nedopadlo dobře, ale... Tak co bych si aspoň prošel. Zatáhl jsem to ručku, jo. Takhle se projdu, tady procházka lesem. Tak, ale co to tady máme? Co to tady vyhazujete? Se do toho chtěl vlíst, ale náhodou tam bude díra, propadnu se a copak. No, tak jsem se prošel. Nasednu. Jedem. A tady je další cesta. Co to bylo? Cedule. Doufám, že tam nebyla třicítka. Nebo aspoň doufám, že to bylo z druhé strany. Ne, to nebylo z druhé strany. To bylo pro mě. Jestli tady bude zase něco rozkopaného. Další. Ne, tady něco bude. Jak jsou tady tyhle značky, tak to nevěstí nic dobrýho. Jako, že by tam bylo třeba, teď už můžete jet 50, teď 180, teď 300. To ne, většinou je to obráceně. A pak tam nic není. A tady je benzínka, hele. Ale já se na ní podívám. Ta ale nebude naskenovaná, takže to bude nebezpečné. To se musí tak tady odbočit, abych tam nepřijel v protisměru. Je. To by mělo být v pohodě, doufejme. Jo, tak teď můžu taky natankovat. Parkovištítko.
nevíme. Tady bude asi zákaz zatočit doleva, ne? Oni mají takový zvyky, takový zákazy u těch benzínek dělat. Nic tam nevidím, ale to neznamená, že to tam není. Tak, můžu pokračovat. Zase nějaká odbočka. A to stejně pak někdy budu muset relaxačně projít pěšky. Pak budu moc říct, že jsem pěšky došel do Ústí. Tady jsou vidět kolize. A první problém. Za benzínkou jsou vidět kolize. Budu si to pamatovat, když ne, budu si muset pustit tohle video. Nebo jedna kolize je tam vidět, no. Počkat, já si srovnám pohled, abych to měl přesně. Tak si ho hned zase rozhodím. Tady je nějaký velký kopec dolů. No. Nebudu to řešit. Přívoz bude stejně někde v prostředku cesty až. Normálně jel 90 a zdálo by se mi to pomalu. A teď já tady jedu 50, takže pojedu dvakrát tak díl, než bych jel normálně. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat v Ústí, aspoň u té hlavní cesty. Ale tady ten sken není tak detailní, jako byl všude jinde, takže to nebude takový tak detailní. No. A tam je nějaký billboard. Naštěstí jeho obsah byl přemazán. Vypadá to, že to byl nějaký billboard na nějaký supermarkety, takhle vypadají. No, tady je celkem klid, skoro bych na to mohl šlápnout a pak bych to neubrzdil. Těm svodidlům totiž normálně se nedá věřit. Teda normálně jo, ale tady se jim nedá věřit, když mají jenom ty kolize vygenerovaný, tak by mě nezachránili. Pak by mě to mohlo nakopnout nebo pustit dál. Tady mají opravdu vysoký plot, asi nechtějí, aby tam někdo koukal. A nebo na tom mají reklamu. Něco takového tam vypadalo. Samý popelnice. To bude dobrý úkol. Vysypávat popelnice. Akorát teda popeláři, který jezdí sem, to mají docela daleko. Když jedou třeba v nějaký vesnici nebo ve městě, tak tam pojíždějí po pár metrech a tady. No, možná to vždycky patří v nějaký ty vesnici, která tam určitě někde za rohem je. Ne. Žiju. Tady byl nějaký sjezd dolů. Nebylo to k tomu přívozu. Ne. Jestli se tady kvůli tomu vysekal. Kde to bylo, sakra? No se mi to znalo. Tamhle není to. Jsem už opravdu blázen, nebo co? To musím prozkoumat. Tady jsem jel a něco jsem tady viděl. Já se hlavně nesmím zamotat, jestli pak ztratím směr a zjistím, že zase pojedu zpátky. Tady nic není. Tady možná. Hodím to přes ručku tentokrát. To nic není. No, to není žádný sjezd. Je, tak já tady takhle blbnu, nebo to bylo jinde. Asi to nebylo nikde. Až to bude sjezd k přívozu, jak to bude pořádně vidět. Nebo to bude spíš nějaký podjezd, že se pojede doprava, pak... No, vůbec nevím, kudy se tam jede, sakra. Tady jsem viděl tu díru. A to taky nic není. No, uvidíme časem. Tady jsem se mohl podívat nahoru. Tam byly nějaký vrata. Mohl jsem zaklepat a zeptat se, kde je tady přívoz.
60. Tady jsou furt ty nepořádky. Čekám, kdy tam bude nějaký větší a zasekne mě to. Třeba jako tenhle. Ale ten byl v protisměru. Zatím teda, kolik jsem ujel kilometrů? No, je to 13, jo. No, uvidíme, až tam dojedu. Kolik mi to naměří? Měl by mi to naměřit tak 30. Sice jsem teďka jel kousek zpátky, ale to bylo tak 100 metrů navíc. Možná 200. 100 tam, 100 zpátky. Tady je nějaká odbočka. Musím prozkoumat. No jo. A je to nějak moc zarostlý na to, aby se tam normálně jezdilo. To asi taky není ono. Musím říct, že to spojování těch bodů nejvíc ubralo těm stromům teda. Jsou takový okousaný divně. Ale zase všemu ostatnímu to přidalo, no, tak těžko říct. Tady je docela klídek, skoro bych na to mohl šlápnout. Člověk se chvíli nekouká, ale je to v pohodě. Přesně o tom jsem mluvil, že najednou tenhle ten jemný nepořádek bude mít kolizi, která mě zasekne, ale naštěstí mě to nezaseklo. A naštěstí jsem na to nešláp, jak jsem tady plánoval. Radši to objedu. Jo, trošku jsem si taky upravil fyzikální... No, je to kolize, ale není tady využívaná jako kolize. Prostě hmotnost nebo tvar hmotnosti auta, nebo jak bych to nazval, těžiště, možná těžiště, jsem měl předtím moc dole, jsem dal trošku vejště, takže teď se to víc naklápí. Vpravo, já se nemůžu pořádně ani koukat, vpravo jsou koleje a skála. By taky chtělo, abych si mohl sednout do vlaku a jet tím vlakem. Teda sednout ne, to je nuda, ale do mašiny. A jet tou mašinou tamhle nahoře zase. Ale žádný přejezd myslím, že nebude. Takže nemůžu zaparkovat na mém oblíbeném místě na přejezdu. To vede jenom podél silnice. No tak ten přívoz, nevím teda, ten už jsem asi minul. Že by byl takhle daleko, se mi zase nezdá, nebo já nevím vůbec. Možná tam, jak byly všelijaký ty silnice, tak tam někde to bylo. Tady radši teda to vemu tudy. Ježiš, to vemu radši protisměrem. Tady je to v pohodě. Zase nějaká cedule. Radši nevidím, co je na ní, takže... Protože je z druhé strany. Kulatá cedule, takže to bude snížení rychlosti. A tady zase vykopaná 100-metrová jáma. Cedule ukazující doprava. Objeďte to cestou doprava určitě. Že tady bude něco doprava, cesta. Jo, tady něco je. A tady, kdyby to bylo dál, tak tam by musel být přejezd. Přes koleje. Ale tam já nejedu. To beru dál. Tak už by ty omezení neměly platit, když jsem za křižovatkou, že? Ty omezení, které jsem neviděl. Tady je nějaká cesta dolů. Ten je moc hubený zase.
Nejsou tam náhodou taky koleje? Něco tam je, ale koleje to asi nebudou. Bylo dost divný, jsou nahoře. To je nějaká cestička, to není pro auta. Já bych řekl, že už jsem moc daleko na ten přívoz. Přívoz. Jau, já to viděl. Ale myslel jsem, že to projedu. No, to se nemá myslet. Kdybych aspoň brzdil. Já jsem se jenom modlil. No, tady vidíme, jak to vypadá, když se člověk jenom modlí a nic pro to nedělá. Tady tím postranním pruhem to bude bezpečnější, protože tady nic určitě nejelo. No, se to zužuje. Musím na hlavní sakra. Co je tady zase za cedule? Teďka jsem ale se modlil i brzdil a nic tam nebylo. Jedu po chodníku, jestli se tomu dá říkat chodník. Třicítka? Ne, padesátka. Padesátka a zákaz předjíždění. Tak, co ta grafika těch stromů? Podle mě je to teďka horší, ale na videu to bude lepší v pohybu. Taky kdybych tam nastavil kulatý body, tak ty stromy vypadají líp. No, takhle je to detailnější, jenže zase je to jako síto. Ale stejně pro to video bude lepší, i když tam nastavím tohle, protože to nebude vypadat jak, já nevím, video před 20 lety. Jeden rozplizávanec. Jak vůbec vypadá? Když jsem se nepodíval. No, vypadá to normálně celkem. Možná to trošku víc cuká. Po video. Ale to vidím tady, že jo? Až si to video pustím, tak teprve zjistím, co to... Tady se něco dělo, já jsem to teď neviděl. Nějaký bagr. Tak doufám, že to nebude jeden velký cuk. Tady mi to jede v pohodě. Sice nějakých těch 25-30 fps, ale žádný extra lagy. Já se chci taky koukat po okolí trošku. Já musím koukat jenom, co to tady leží. Taký materiál na svodidla asi. No jo, tady dělají svodidla. Co se to stalo, že tady všichni pracujou? To neznám. Divný. Tady bych to mohl střihnout nahoru. A tam jsou zase vlaky. Vidím tam nějaký vagóny. Nefrézujou to tady taky náhodou. Kažte, ale já vám to zkontroluju trošku. To víš, že jo? Ne, jenom tam dávají obrubníky. No, to mají štěstí. On to tak vypadá, teda. Ale tady to vypadá, že to uřízlí. Můžu tady vystoupit. No, radši to riskovat nebudu. To musím zjistit. Tak je to vyfrézovaný nebo není? Tam takový rantl. Ale nevypadá. Vypadá jako normální cesta. A navíc je tam obrubník. Asi jo. To tady taky dělali nedávno, tuhle novou silnici. Pak ji zase předělávali. Tak teď už ji snad zase nebudou předělávat. Obrubníky a svodidla dávají nový.
Dobře, tomu bych věřil. Tak to je zase nějaký výjezd od někáť. Ježíš, já jsem zase hodil salto a mám rozbitou kameru. Let, abych viděl vůbec, kam jedu. Tady by stejně stačilo jen takhle strhnout volant doleva, přeskočit ty svodidla a budu někde v Labi. Tady je plácek, tam jsem se mohl podívat. Jdu se podívat na plácek, tak. Pak tady máte. No. Máte tady reklamu na něco, tak já zase jedu. Tak, prozkoumáno. Jsem daleko 20 kiláků. Už jsem za polovinu. Takže už bych tady někde měl, protože pak je dlouhá cesta přes takový poloměsto. Tamhle pěkný nákladňák. Ten chci. Tam by se dalo naložit věcí. Doufám, že tam dojedu už, když už se mi takhle daří. Sice dvakrát jsem měl na mále. Ne. Já nevím, proč se tohle musí stát vždycky hned po tom, co to řeknu. Cípnu motor. Tak se měj. Zpátečku si tam nech, klidně si vybij baterku. No, teď ještě nevím kam, asi tímhle směrem. No, tak já jdu pěšky, no, takže teďka tam dojdu za trošku díl. Já nevím, jestli tam vůbec dojdu. To přece nejde. I kdyby tohle byla rychlost 10 km za hodinu, tak... Já to teďka nezměřím, pane bože. Já si budu muset tam dát nějakýho pick-upa opravdu, ve kterým si naložím vždycky nějaký prkno. Tím prknem budu moct to auto se otočit zpátky na kola. Pane bože, proč? Proč já o tom vůbec mluvil? Teďka tady půjdu 300 let pěšky. Ani ceduly mi tady neukážou. Abych aspoň věděl, na čem jsem. Tak já půjdu pryč. Ta je nějaká cestička. Hele, tamhle cesta doprava. Doleva. Nemůžu, ale tady. To znamená, že i z druhé strany by tam byl vchod. Že by byl ten přívoz tak daleko, se mi nechce věřit, ale vede tam k tomu cesta. To je podezřelý, tam žádný most není totiž. Kam jinam by to vedlo, než k přívozu? Pozor. Značka pozor něco. Pozor přívoz určitě. Jednosměrka. Tady to určitě bude. Nikde jinde to být nemůže. To je jediná zatím odbočka, která tomu odpovídá. No a zrovna už jsem tady, no. Tady už jako jí začne to poloměsto. A tady jsou zase cedule, zase tady něco budou dělat. Bych se mohl takhle podívat. Mohl, ale nic bych tam neviděl. No tady, abych to tady rozsekal stejně tady, ještě by to dopadlo možná hůř, že bych spadnul úplně mimo mapu. Euro. Euromax. Neznám.
No, tady jsem právě na takovým. A tam měla by jako odbočka doprava. To bylo to, čím jsem původně šel, to nebylo, ne? Asi bylo? A nebo to teprve bude, já nevím. No, projdu to, uvidím. A co ty tady ty cedule tady jako dělají? No překážej. Se tady nic nedělá. Co to tady máme napsáno? Nevím. To rozptiluje. Tady měl jich pochodníků, jestli se tady vůbec smí chodit. Podívám se, jestli tady rostou houby. Ono se to ani nějak nezaostřuje, to je divný. No to je vlastně ten jednodušší sken, takže možná je to tím. Nějaký zámek. Vypadá to tak. A to bych právě chtěl tady. Půjdu na ceduli, vidím zámek a řeknu si, a tam se podívám, tak bych se sem tam zajel, podíval se, přečet si o tom zajímavé věci. A to je zajímavé, že to můžu dělat klidně teď. Teďka můžu jít ven, sednout do auta, jet tady k té ceduli a na ten zámek se podívat. Ale nikdy to neudělám. Ale tady bych to udělal. A dokonce by mě to i zajímalo a normálně mě to vůbec nezajímalo. Lesklá cisterna, no, takhle to vypadá. Kdyby nebyla lesklá, tak je krásně v celku. Ale stojí, není rozjetá. Jo, to bych chtěl taky takovou misi, že budu rozvážet benzín do benzínek. To je podobný jako s hovnocucem, akorát, že v obráceně. Tohle vypadá jako myčka, mycí linka, no, už to tam čtu. Benzínka, neznám. A tam na druhé straně je taky, jo. Dvě benzínky vedle sebe. Zajímavý. Ale to má stejný design jako v Markvarticích. No jo, Robin Oil. Ten je i tam. To je taková divná benzínka, že se jde. Tam a tamhle se asi vyjede. A tady je druhá benzínka. A to je od jiný firmy. Pub Oil. Konkurence. Tady asi z té benzínky vyjedu. Takhle daleko divně, jo. To asi vyjedu dřív, ne? No nevyjedu. Tady vyjedu. Tudy tam vyjedu. A musím vyjet až tam. Takže až tamhle vyjedu a můžu vyjet hned do druhé a natankovat ještě jednou. No ale ujel jsem aspoň 20 km. To je asi úspěch. Co pak tady máme? Materiál pro vaši stavbu. Cože, ještě něco tam je za nějaký ceny. Nevím, za jaký ceny. Za nějaký ceny. Tak, co máme tady? Nějaká šipka. Betonový plot. A co je tohle? To je nabouraný plot. A když to chci vidět hezky, tak si tady nastavím třeba stopade. A už to vidím líp. Tak zase chvíli půjdu takhle. Doufám, že to nebude cukat na videu. Tady je to v pohodě. Na videu je to takový nějaký gumový, se mi zdá. Ne, tak to nemohl být tam ten most. Protože ten most, který jsem myslel, nebo ten nájezd, tak ten ved do někam.
a to už bych byl ve městě. A nebo to celou dobu, jenom že jdu pěšky, tak to trvá tak dlouho, než tam vyjedu. To uvidím kam. Uvidíme. Jestli teďka to pojede dolů. A myslím, že ne, to jsem někde jinde, ještě moc před tím asi. Máme asi nějaká reklama. Je dlouhý betonový plot. A tady už končí. Klub Vegas. Hrajem každý pátek. Sportbar. Aha. To vypadá spíš jak nějaká továrna. A tady už začínají nějaký baráky. Ale to furt není to, co jsem myslel. To tady nějak moc úplně nepoznávám. Protože asi ještě nejsem tam, kde myslím. Tady je cedule Ústí nad Labem určitě. No jo, teď už jsem tady. No tak to bylo ono. Tak to byla cedule Krásný Březno určitě. Zóna, zákaz stání. No, tady bych stejně musel pomalinku, takže půjdu ještě pomalej pěšky. No, já bych se stejně vymlátil někde jinde. A schválně budu chodit přes tady ten nepořádek, jestli mě to někde zasekne. Ano, tady mě to nakoplo trochu. Tam byl trošku bordel. Já můžu jít po chodníku konečně. Konečně svoboda. No, co je tohle? Doprostřed chodníku dej sloup. Co já tady mám jako dělat? Já se tam neprocpu. Tohleto. To jsou služby pro lidi teda. No. Je. To je hezky porostlý. Garáž. To bych si mohl koupit a tady parkovat auta. Tady dokonce tři garáže. I s reklamou to mají nahoře, která nejde přečíst. A hele, další, co to je? Jsou dvě spojené dohromady. Já radši půjdu po chodníku. A? Co je to tady? Tady jsou kole? Jo, já jsem jel předtím po tom mostě. A pod tím jsem musel dostat vlak na druhou stranu. A další garáže. O, tady se bude nakupovat. Tady zase se neprocpu, že jo? Ještě na ten sloup dají reklamu, aby jo, jsem se tam nevešel. No, koleje. Další garáže. Tady je přegarážováno. A další. A další. Ne. Chyba. Sakra. Tak já tam ani nedojdu. Ne. Ale... No, ještě se může stát zázrak, že by tam byla kolize a jenom tohle bylo posunutý nahoru. Jak to, že je to posunutý nahoru, to nemůže být. A no, vlastně může. No, tak to je v čudu. Tak já můžu spáchat sebevraždu.
Já jdu páchat. Ne. No příště ale budu začínat odsaď, od garáží. A druhá věc, když jsem takhle daleko a spadnu ven, tak je problém, když se znova neobjevím. To je zajímavý. Takže tři chyby jsem našel. Viditelnou kolizi u benzínky. Někde. Rozpojený svět tady. A když spadnu ze světa. To ale vím, jak fixnout. A kdybych ještě udělal tohle, tak tady bych si teoreticky, když si načtu hru, třeba Benešově, půjde to nebo to nepůjde? Víš, že jo? Dobře. No, takže to je všechno. Já jdu opravovat a dám si asi start tam, kde jsem se teďka propadl, abych zase nešel celou nebo nejel celou dobu. Abych normálně tam jel, ale problém je, že je tam ten nepořádek a furt se musím dávat pozor a vyhýbat se mu a když se mu náhodou nevyhnu, tak je všechno zkažený a můžu jet znova. Tak zase příště.